Čau kamarádi, já jsem Krypto Vláďa a vítám vás u dalšího videa. V dnešním díle se budeme bavit o tom, jak vás sleduje MetaMask a hlavně, jak to udělat, aby vás nesledoval. Jdeme na to. Tak jo, tak jak to vlastně je s tím MetaMaskem? By the way, na začátek, já vím, že je neděle, že máme normálně video v úterý, ale protože budu prakticky skoro celý příští týden v Bruselu, jak víte z minulého videa, tak abych vás nevošidil o nějaký video, tak tady máte dnešního MetaMasku. Jak nás sleduje MetaMask? Přátelé, MetaMask sám jako o sobě nás vlastně nesleduje. Ale bohužel, což vlastně možná ještě horší, protože kdyby nás sledoval MetaMask, tak by nám to musel jako říct, my bychom to viděli a počítali bychom s tím. Teď máme pocit, že máme všichni nějakou Ethereovou peněženku. Je vlastně jedno, jestli ji používáte na Ethereum, na Polygon, na Binance Chain, úplně fuk. Každopádně, pokud ji necháte v takovém nastavení, v jakém jste si ji nainstalovali, tak s největší pravděpodobností budete úřadům odevzdávat veškerý svůj pohyb a veškeré svoje transakce. Jak je to možné? MetaMask sám jako takovej vůbec nic nedělá. Nicméně mezi MetaMaskem a mezi blockchainem je nějaký RPC server, nějaká vstupní brána, nějaký tunel, pomocí kterého se vlastně MetaMaskem připojíte na blockchain, do krypta, do toho jako úžasného světa. No a tady je ten problém, protože jsou tady centralizované společnosti, nejznámější z nich je Infura, který vlastně zprostředkovávají ten most do toho světa. No a pokud vy budete používat RPCčka Infury, tak protože Infura je centralizovaná společnost, která spadá pod nějaký judikatury, tak Infura podepsala takový ty sliby těm lidem, kteří na ní mají vliv, že bude schraňovat, archivovat veškerý vlastně jako pohyby, transakce a na vyžádání je úřadům vydá. Hotovo. Takže vy, když máte ve svém MetaMasku RPCčka Infury, tak vlastně o ničem nevíte a v klidu si ťukáte a odchází to. Nicméně stačí proto udělat pár malých kroků. A to je logicky změnit si RPCčka na někoho, kdo není pod tímhletím bičem regulátorů a kdo jim neodezdává vaše data. Protože ty defaultní, když to necháte v MetaMasku, jak to je, tak z 95% předpokládám, že budete připojený právě na servery, na RPC servery, který absolutně neřeší vaši bezpečnost a všechno odezdávají dál. Co proto uděláme? Klasika, podíváme se na Chainlist. Tohle je Chainlist, asi ho všichni znáte, používáte ho k tomu, když chcete přidat nějakou novou síť do svého MetaMasku, tak tady ji najdete. No a na co je podstatné se dívat, ať si rozbalíte jakýkoliv chain, tak dejme tomu, tady máme, jsem se rozbalil Ethereum, tak tady vidíte všechny možné adresy RPC serverů. A když se podíváme do nějakého čtvrtého, raz, dva, tři, čtyři, pátého sloupečku, tak vidíte, kdo má zelenou fajfku, kdo je privátní, kdo na vás nepráská, kdo není nějaký jako výstražný. Takže když se podíváte prostě, tak když se napojíte na Cloudflare, tak prostě jako vaše soukromí jde úplně do hajzlu u mnoha těch RPCček. Takže vy se vlastně přidáte do MetaMasku to RPCčko, který je zelený. Úplně stejně to můžete udělat u Polygonu, když se podíváme na Polygon. Zase vidíte Llama RPC, privátní a zbytek jsou tady buď červený křížky, anebo to o tom nejsou informace, nebo je tam vykřičník. Takže jednoduchá věc, kterou musíte udělat. Odházíte si ze svého MetaMasku všechny sítě, nebo se respektive podíváte, jaký tam jsou RPC profily a RPC servery, abyste to nemuseli všechno mazat a všechno přidávat. No a přes Chainlist si ty blockchainy přidejte znova a jenom si přidejte ty správný, u kterých je napsaný, že jsou privátní. Já si myslím, že by vám to do budoucna mohlo hodně zpříjemnit život. Přátelé, připomínám, že dnes po 8 hodině s patronama, respektive nejenom s patronama, ale s patronama i se členama komunity máme klasický nedělní call, protože si někdy večer pojedu pro dítě, tak si myslím, že úplně 8 nedávám, ale myslím si, že lehce po 8 za váma přiběhnu a budu se na vás těšit. Mějte se fajn a krásný zbytek neděle. Čau.